Víte, co se děje každou první středu v měsíci v divadle Kampa? Připravil jsem pro vás Čajomírův úvodní trénink. Jste čajovými lajky a věčnými začátečníky a pořád si nevíte přesně rady s přípravou čaje? 2 hodiny budeme spolu trénovat správnou přípravu čaje. Přijďte se vzdělávat do čajové školy na Kampě. Pro mě to byl zážitek, protože já se považuji teda v tomhle za čajovýho Barbara. Jsem si vařila čaj hodně po svém. Tak teď už vím třeba, jak nahřát nádobí, nebo prostě co s tím udělat, aby měl dobrou chuť. Takže to moc přijímám. Pro více informací se podívejte na www.čajovaškola.cz.